Dneska si v krátkém videu, doufám, že krátkém, oháčkujeme dospěláckou homlesku. Homleska bude háčkovaná z příze vlna Heptulip. Bude to jarní, případně podzimní záležitost. Máme venku sníh, za pár dní sleze, bude to akorát. Čepička bude háčkovaná pro začátečníky z polodlouhých sloupků, které budou píchány do mezer, a olem potom z krátkých sloupků. Pokud nevíte, jak na polodlouhý sloupek nebo krátký sloupek, mrkněte na www.krampolinka.cz, je tam škola základy háčkování, tam uvidíte krátké videa přímo na tyhle ty konkrétní nevím, stehy, vzorky, jak to nazvat. Jenom potřebuju, abyste mrkli potom, jak budu háčkovat ty polodlouhé sloupky. Já asi nějakým způsobem jiným nahazuju, mě to dělá takový zvláštní zajímavý vzorek, takže buď je to teda kombinací háčku, nebo teda kombinací toho nahazování, aby vám to dělalo stejné vzorování jako mě a stejnou strukturu, tak jako bylo na fotkách, nebo vidíte na fotkách. Jak jsem říkala, vzala jsem si k tomu přízi vlna Heptulip, je to 100% akryl s antipilingovou, to je protižmolkovou úpravou. Krom toho, že to má Oekotex klasický certifikát, tak nově má Tulip a vlna Hep spoustu certifikovaných přízí, respektive přízí s atestem pro české podmínky, splňující české zákony, tím pádem je lze používat pro děti do 3 let věku, bez jakékoliv obavy. Na háček je doporučený 4 až 5 mm. Já teda, pokud bych háčkovala jakoukoliv akrylovou přízi, vždycky beru větší, minimálně o číslo, protože jakmile vezmu menší, mám to jako prkno. Každopádně tentokrát budeme háčkovat háčkem číslo 9. To znamená, pokud to někomu může dělat problém nebo velké mezery, záleží, jak budete utahovat, tak si když tak vemte teda o háček číslo menší a vemte si jiný návod. Na webovce najdete homelesku Alize Show Batik, ta je osmičkou, tuším, háčkem, takže zkuste když tak podle toho, jinak ti, kteří do toho půjdou se mnou, tak berou háček číslo 9. V průběhu háčkování, nebo respektive ke konci, pak budeme potřebovat osmičku a úplně na poslední řadu beru 7,5, na kytičku potom 5. A když se vrátím k té přízi, je to 100 metrů, teda 100 gramů, 170 metrů, což tak plus minus odpovídá právě tomu jaru podzimu. Hodně je dobré se třeba orientovat právě podle té gramáže versus metry, protože třeba zimní příze jsou zpravidla 100 gramů, 100 metrů, to jsou ty hrubé. Cokoliv, co je od 150 nahoru, do nějakých 210, řekněme, se dá orientovat, že jsou to takové ty jarní podzimní, které snesou, jakoby, že se nemusí háčkovat ve dvojto. To, co je potom nad 210, 220 a víc, tak potom na jaro, na podzim zdvojit, na léto samozřejmě v jednoduché úpravě. Tulipku na zimu, pokud zdvojíte, dostanete taky poměrně hodně hutnou přízi. Takže taky jde využít samozřejmě ve dvojité úpravě. A co ještě by vás mohlo zajímat, pokud jste třeba začátečníci, může vás překvapit suk. Četla jsem někde nějaký názor o tom, že pokud je příze zasukovaná, je nekvalitní, ono to úplně s kvalitou nemá co společného, je to spíš se způsobem návinu. To znamená, pokud ta firma má třeba jeden, dva navinovací stroje a má několik druhů přízí, tak samozřejmě proto, aby je správně navinula do takových klubíček, tak je potřebuje přenastavovat. A při přenastavování může právě dojít k tomu, že třeba se to ne úplně přesně povede, ta příze se přetrhne. Ne, proto se třeba zasukuje. To znamená, pokud najdete v přízi suky, není to nekvalitou příze, je to spíš o tom návinu a vmotávání do těch klubíček. Stalo se mi třeba, měla jsem Alize Royal, Merino Royal, člověk by řekl, ano, klubičko 97 korun a měla jsem na metru 3 suky. Ale samozřejmě do klubička nikdo nevidí, ani e-shop, ani vy, ani nikdo jiný. To znamená, prostě bohužel to se může stát. Ustřihnu a pokračuju. Já teda suky zpravidla nenechávám v čepicích, protože to dělává neplechu, může to povolit. Takže pro mě lepší, když se blížím k suku, tak se podívat, jak to vypadá dál. Pokud je to náhodný jeden suk někde, tak samozřejmě mohlo dojít k tomu, že se ta příze musela někde navázat, ono to není nekonečné. A tím pádem ustřihnu před, nechám si dostatečně volný konec, který potom zapošiju a začnu jakoby nově, kdyby člověk začal z nového klubička. Takže toto všechno k těm sukům. Kdyby vás to náhodou překvapilo, tak víte, co s tím. Já budu háčkovat teda tentokrát z takové fialkové příze. Jestli tady najdu konec, už jsem si ho našla. Z fialové příze a budeme začínat, jak jsem říkala, 9. Začínám magickým kroužkem. Magický kroužek, zase buď samostatné video, nebo nevím, jak vy jste zvyklí, já tam mám, myslím, dva způsoby, jak se dělá magický kroužek. Používám ten, že jedu od malíčku, kolem ukazováku, kolem palce, zpátky k malíčku. A teď je důležité, kudy vést háček. Vedu háček touhle s tou dírkou u palce, vracím se k ukazováku, nabírám tu přízi a projedu stejnou dírkou zpátky.
A máme to na háčku, to očičko. Já začínám takhle všechny ty čepice. Teď je jenom důležité vědět, jak si to chytnout. Musíte si to chytnout jakoby přes to překřížení, které máte tady, tak přes to překřížení a to překřížení si chytnout a držet, protože vy budete jakoby obháčkovávat tady tenhle ten vnitřní kroužek. Pokud byste to neudělali, nestáhne se vám to. Ale jak jsem říkala, samostatné video, mrkněte na to. Budeme začínat, je to 9 háček, začínala jsem normálně 9 polodlouhých sloupků do magického kroužku, takže 9, 18, 27 a potom už je změna. Pokud by se vám to už hnedka od začátku vlnilo, zase může se stát, utahujete jinak, je to 9, klidně začněte 8, 16, 8, 16, 32, tuším, že to je 8, 16, 24. Takže uvidíte, jak se vám to bude tvářit a my samozřejmě taky, protože ono se to nezdá, ale i každá ta příze zase stejná značka všechno. Někdy se mi zdá, že prostě buď háčku jinak, nebo mám jiný den, nebo prostě ta příze o milimetříček tenčí nebo tlustší a tváří se to trochu jinak. Takže do magického kroužku 9, nebudu počítat nahlas, ať vás nematu. Takže první je samozřejmě náhrada, ten se počítá už za první, takže jedno řetiskové oko nahodím. A teďka od teďka už jenom 8, jo, ale dohromady bude jich 9, takže jedem na to. Polodlouhý sloupek, prostrčím kroužkem, mám na háčku 3 ty očka, nahodím a protáhnu skrz všechny. Tak jako povede, to nám to začíná. Takže ještě jednou jedem dál. Nahodím na polodlouhý sloupek, pichnu do toho oka, protáhnu, mám 3. Protáhnu všechny najednou, takže nahodím do očka, mám 3, taková malá kontrola, nahodím a můžeme jet dál. Takže to je náhrada, 1, 2, 3, 4 a jedem. Tady vidíte s tím polodlouhým sloupkem, já nevím, jak nahazujete vy, a já doufám, že teda to nedělám jako jinak než všichni ostatní, doufám, jak 99% populace. Ale já, jak mám háček, tak ho vlastně obkroužím takhle ze spodu, pichnu do dírky, nahodím z vrchu a teď přijde to, že jedu ze spodu. Takže já jedu jakoby ze spodu, z vrchu, ze spodu a možná proto se to tváří trochu jinak než všem ostatním, ale každopádně já jsem takhle zažitá a zvyklá. Takže pokud byste chtěli, aby vám to vzorovalo, stejně zkuste to napodobit. Tak, 9. První kolečko nebo první tu řadu spojíme přes pevné oko, znamená, najdeme si to první řetízkové, protáhneme bez jakéhokoliv nahazování. Teď přijde kouzlo magického kroužku, já mám staženo do mrtě, nechala jsem si dostatečně volný konec a můžeme na další řadu. Já doufám, že ta fialová jako není úplně top, koukám na to háčkování, tak snad na to bude lepší. Nahodím. Jo, neudělám. Začneme náhradou, to znamená, uděláme jedno volné řetiskové očko, nahodíme a do stejného místa uděláme polodlouhý sloupek. Teďka každý ten jeden z té předchozí řady zdvojíme, to znamená, na konci bude 18. Zase nebudu počítat nahlas, ať vás nematu. Musíme si najít další dírku nebo další očko. Pokud se vám povede pichnout jakoby do mezírky, pichejte do mezírky, pokud ne, normálně dělejte jakoby klasické polodlouhé sloupky do oček. Ty mezírky jsou potřeba až v té další fázi, tady je to ještě celkem jednou, no i tak je to u toho temeně, tak to nebude stejně úplně vidět. Se vám to stejně asi do té mezery úplně nepovede, ale jak říkám, někdo může být šikovný a pintlich, tak pichá do mezery, kdo to moc neřeší, pichá do očí. Tak tady se to může tvářit, že to dělá velké oka, bohužel to tak je, protože máme velký háček, ten nižší přízi. Ale ono u té humlesky, takhle jakoby v tom, úplně na té vršku nám to celkem nevadí, tam nás to úplně nezahřeje, takže tady je to celkem jedno. Pokud by to někoho jo úplně rozčilovalo, si můžete nechat tenhle ten volný konec ještě delší a můžete si ty dírky potom, když to budete prošívat, ten to musíte zapošít, tak ty dírky můžete tady tím volným koncem stáhnout. Taky to tak někdy dělávám, pokud mě to úplně nejvíc rozčiluje, tak to prostě sešiju a je to. Vlastně ten konec musíte nějak zapravit, jo. Takže já jsem na 18. Teďka přichází, to si stáhnu, ať vás to nemáte, ta díra. Teďka přichází fáze, kdy začínáme háčkovat dokola.
Doporučuji háčkování dokola, jednak u toho můžete potom koukat na telku, ale hlavně nemáte tam žádný šef. Nemusíte řešit, jestli ho máte takhle rovně nebo takhle rovně, pokud děláte jednobarevnou přízi. Jo, pokud děláte dvojbarevnou, tak tam by mohl být problém, pokud by to bylo v melíru, tam se to relativně ztratí, pokud střídáte barvy, pokud je to, nebo jakoby ombréčko, pokud je to dvojbarevné, tak potom budete muset končit pevným okem a musíte si hlídat šef. Nebo můžete háčkovat dokola, záleží, jak moc té barvy budete potřebovat. A vždycky tu řadu, kdy budete střídat, tak je prostě v spolodlouhého sloupku přejdete na krátký sloupek, z krátkého potom na pevné oko a přes pevné oko napojíte tu další přízi. Není tam tak velký skok, ale samozřejmě trošku to vidět bude, to se s tím musíme smířit. Takže potom jedině přes ty pevné oka, že ukončujete každou řadu zvlášť. Já většinou tady do tohohle oka, když přecházím do té další řady, tak přecházím z polodlouhého sloupku krátkým sloupkem, právě proto, aby tam nebyl takový odskok. Ale co ještě? Já si ten volný konec, který mi tady čučí, tak si ho protáhnu dopředu. A to z toho důvodu, že jsem líná si jít pro označovač, mám to strašně daleko. A přijde mi to takový celkem praktický, protože vím, že od tohohle z toho místa jsem začala a tady vždycky bude jakoby ukončená ta celá řada. Takže potom, až budeme mít celou homlesku, tak furt vím, kde to bylo. Takže do tohohle oka uděláme krátký sloupek, klasický. Tím pádem jsme se přesunuli plynule do další řady. Nahodíme na polodlouhý sloupek do stejného místa, uděláme polodlouhý sloupek a pojedeme schéma 2-1. To znamená, do toho očka tady už můžeme háčkovat do mezer, jo? Tady už vidíte. Tohle jsou jakoby ty dvě očka, když pichnu sem, tak jsem v očku, ale já budu vtipná a pojedu do mezer, to znamená, že tam budu mít tři. Jakoby tři nad háčkem, nula pod háčkem a do té velké lochny strčím háček a udělám polodlouhý sloupek. Takže mám 2-1 a v tomhle tom schématu 2-1 rozšíříme tady tuhletu část čepice na celých krásných 27 polodlouhých sloupků a tentokrát už do mezer. To znamená, opravdu vyhledávám ty mezery a pichám to tam, kam potřebuji, tam, kam to patří. Pořád se to může někomu tvářit, že to je jako ve velikánské, ty lochny, ale jak říkám, ono se to za chvilenku spraví. Potřeba překonat prostě těch prvních pár pět, šest řad, než to začne vzorovat tak, jak my potřebujeme. Protože člověk potom přidává různě a podobně, tak samozřejmě do těch přidaných míst tam jsou větší mezery a někoho to může vyloženě trápit, takže potřeba překonat a zjistíte, jestli se vám to líbí nebo nelíbí. Ten vzorek samozřejmě, pokud máte světlejší barvy, vynikne lepší. Měla jsem ho třeba na světle růžové, tam vynikl krásně, na hořčicové vynikl krásně. Na těch tmavších barvách, jako černá, šedo, taková ta zelená, tam prostě je to skoro jedno, jestli máte polodlouhý sloupek do meze nebo cokoliv jinačího, úplně vidět to není, ale samozřejmě pro takový ten dobrý pocit je lepší, to mi všechno stejné. Tak čepka je určitě pro začátečníky, doba trvání cca 3 hoďky plus minus autobus, spotřeba cca 1 klubičko. Pokud neděláte obvod, já nevím, 57, 58 a podobně, já teďka momentálně budeme dělat obvod 55, 56 cm, délka byla kolem 29, 30 cm, někdy by byla i kratší, radši dělám třeba kratší, protože nejsou až tak moc rozplyzlé a přepláclé a moc tak šmoulí. Vychází to, že budeme mít 27 řad a potom 6 řad olemu, ale pokud by někdo chtěl samozřejmě delší, tak se musí smířit s tím, že bude i větší spotřeba, takže když tak si raději přikupte jedno klubko navíc, když třeba budete mít obvod 58-59, tak ať potom nepláčete nad rozlitým mlíkem. Takže já jsem na konci řady, vidíte, že tady mám tu ten svůj volný špagátek, krátký sloupek, polodlouhý sloupek a my začínáme, v podstatě jedeme pořád v tom schématu a jedeme dokola. V té další řadě by normálně se přidávalo schéma 2-1-1, to znamená, rozšiřoval by se každý třetí, ale my nebudeme rozšiřovat každý třetí, nejbrž každý čtvrtý. Takže teďka budeme mít schéma 2-1-1-1, takže rozšiřujeme každý čtvrtý. Tak jenom, aby vás to nezmátlo, je to z toho důvodu, že ta čepice homleska nepotřebuje mít základní kolečko a pak zbytek čepky může mít pozvolnější přidávání, což je i jakoby hezčí, že tam nemáte tak jakoby koláč na tom temení. 2, 3. Takže pozvolna přidáváme tím, že budeme přidávat v každém čtvrtém očku, nebo zdvojovat vlastně každé čtvrté, tak to nebude takový rapidní skok, prostě kolo a zbytek, ale
postupně. Jedna, dva, tři. Vidíte, že stále háčkujeme do mezer. Čas rozšíření znamená do mezery a do stejného místa přihodíme ještě jeden. A je to. Zase jeden. Tam ta fialová pravda není úplně značka ideál. Doufám, že to přežijeme. Dám ještě jeden pokus a zkusím vypnout to přisvícení. Takže vypnutí přisvícení jsem zkusila, není to úplně vončo, takže jedeme ve stejným módu. Dva. Tři. Čtyři. Jinak samozřejmě klasika, tenhle ty čepice vznikly letos, to znamená, je to letošní model 2018. Není na tom teda vůbec nic těžkého, musím říct. Spíš se potkala příze s háčkem, se správnou velikostí háčku a vzniklo z toho poměrně obyčejná, jednoduchá záležitost, ale poměrně hezká, slušivá, z čehož mám samozřejmě radost, protože já tady tyhle ty čepky hrozně ráda dělám, si u nich vyloženě odpočinu, člověk nemusí prostě nějak nad tím špekulovat, třeba si pohlídat jenom začátek a dopátrat si nějakého závěrečného počtu oček a pak opravdu můžete zapnout, jak já říkám, háčkomat. A můžete sedět a háčkovat a buď si u toho povídat, nebo se koukat na telku a je vám prostě fajn, vyčistíte hlavu. Takže my se blížíme ke konci řady. Poznáme to podle toho, že na nás tady jásá ten volný konec vepředu. Tři, čtyři. Čtyři zdvojíme. Zase jedna, dva, tři a čtyři. Tak. A od tohohle místa teďka si dáme jednu řadu, já to říkám pohov, a budeme háčkovat jenom jakoby polodlouhý sloupky do mezer. To znamená, tahle ta následující řada, měla by to být, tuším, první, druhá, třetí, čtvrtá, takže pátá řada. V páté řadě háčkujeme prostě bez přidávání. To znamená jenom polodlouhé sloupky do mezer. Potkáme se na konci řady. Takže jsme na konci řady. Kontroluje, že byste měli mít 33 polodlouhých sloupků do mezer. A v téhle z té řadě budeme zdvojovat každý pátý. To znamená, zdvojíme si hnedka ten první, ať se nám to dobře dělá. Potom víme, od kterého místa jsme začali. A zdvojujeme každý pátý. Takže to byl zrovna on. Tak pamatujeme, že háčkujeme do mezer, odtud až téměř do konce, kdy se pak změníme na krátké sloupky. Začíná nám to lehce vzorovat, ale ještě to není ono, jak jsem říkala, je potřeba vydržet až do doby, kdy se přestává přidávat a potom se začne jakoby jevit ten vzor ty polodlouhé sloupky do mezer, pak začnou jakoby vystupovat a pak už je to hezké. Takže se nenechte odradit, že to ještě není to stejné, jako jste viděli na obrázku, já to taky nemám stejné jako na obrázku a bude to hezké až dál. Takže čtyři, pět. Jinak jakoby homelesku bych háčkovala tady tímhletím háčkem devítkou. Pokud bych dělala jinou čepku z tulipu, tak bych určitě vzala háček menší samozřejmě. Ne teda úplně o moc, pětkou bych určitě do toho nešla, takže já bych samozřejmě háčkovala minimálně šestkou, šest a půlkou možná. Ale u té homelesky já mám ráda, že jsou ty homelesky takové jakoby provzdušněné, protože pokud vezmete malý háček, vezmete na to tu pětku, jednak ten vzor nebude úplně vončo a jednak to budete mít jak prkno. A ta humleska přece jenom musí být taková jakoby nadýchaná svým způsobem, abyste ji splácli, nebo aby se vám přepadla sama. Abyste tomu nemuseli vyloženě jakoby to tam tvarovat jako kuchařskou čepku, ale aby vám to prostě jakoby se stačilo to vzít jakoby vzadu na zátylku, trochu to nařasit a ono se to potom poskládá na té hlavě samo.
4, 5. Takže pátou zdvojíme. Takže jsme v místě, ještě teda ne, až teď jsme v místě, kde jsme rozšiřovali to první rozšíření, které jsme měli, když jsme začínali tuto řadu. Čepička, když se zatím rozprostřu, pěkně sedí, nevlní se, je taková pozvolná, trošičku se nám začíná zaoblovat, což je v pořádku, protože my tím, jak postupně přidáváme, jak jsem říkala, je to humleska, tak to nevadí. Důležité je, že na konci, abychom měli ten obvod 55-56 cm, tak je dobré mít 50 až 52 polodlouhých sloupků do mezer. To znamená, stejně to přidávání nebude úplně vypočítané, takže prostě v jednom okamžiku budete mít 52, tak je to s většinou čepiček, že to přesně nesedne. Každopádně u té homlesky tím, že už se nám pomalinku tvaruje, tak se ani nedocílíte základní placky. Takže buď budete spolíhat na to, že utahujete stejně jako já, takže musíte mít 50-52. Pokud by vám to náhodou nevyšlo, měli se to menší, větší, tak je potřeba si to upravit samozřejmě podle sebe. To znamená, buď to teda párnout, anebo jet tím klasickým způsobem, že prostě budete mít kolečko. Spočítáte si základní placku a pak pojedete dál. Ale já už říkám, jak už to mám prostě, jakoby měla tu čepku už po několikáté, mám prostě vychytáno. Takže vím, že na ten obvod 56-57 je těch 50 až 52 polodlouhých sloupků do mezer. Teď si to spočítáme na konci této řady, 1, 2, 3, 4, 5, 6, na konci šesté řady bychom měli mít. Takže máme 40 polodlouhých sloupků a potřebujeme se zvětšit na 52. Nicméně pojedeme zase v tom schématu a budeme rozšiřovat každý pátý. To je takový pozvolný, není to moc násilný, ne každý druhý, třetí a podobně, takže budeme zase rozdvojovat každý pátý. To znamená, když jich máme 40, budeme rozdvojovat každý pátý. To znamená, 40 děleno 5 je... No, je 8. Na konci této řady bychom měli mít 48 polodlouhých sloupků a pak v té následující pojedeme jenom polodlouhé sloupky do mezer a pak až v té následující to zvětšíme ze 48 na nějakých 52. To znamená, budeme přidávat třeba každý desátý, jak krásně se dostanete. Tady taková jednoduchá matematika, já teda nejsem úplně kdo ví, jaký genius tady na tohle sto, většinou mi pomáhá, že si to namaluju, ale tady v tomhle tom postupném přidávání je to jenom vyloženě o tom, jak si to spočítáte, protože ono dát návod na něco, abyste to měli úplně stejné, to se asi zpravidla nepovede právě z toho důvodu, že každá utahujeme jinak. A jakmile utahujeme jinak, tak prostě někdo bude mít třeba už teďka, tak jenom cvičně přeměřím. Já mám teďka nějakých 13 a pár milimetrů, někdo může mít už 14,5, někdo může mít třeba teprve 12, protože to víc tahne. Jo? Takže to je potom hrozně těžké jakoby odhadnout, jak na tom jste, ale říkám, těch 50 až 52 by vám mělo vyjít na tu velikost, co potřebujeme. Ono se to potom na konci dá stáhnout právě tím menším háčkem a krátkýma sloupkama, takže pokud byste to měli jo úplně nejvíc obr, tak to párnout, kdyby to bylo tak plus minus centimetr, tak tím menším háčkem a krátkýma sloukama to krásně vytvarujete. Jo, pokud to bude malé, tak zase párnout nebo podarovat a začít znova. Takže v téhle řadě jsme si řekli, že budeme zvětšovat každé páté očko. Tentokrát nezvětšíme to první, ale toho souseda, ať to nemáme na jednom místě, tak si tady uděláme dva do jednoho, ať se nám to potom dobře počítá od toho místa a teďka budeme zvětšovat každý pátý. Já zase nebudu počítat nahlas, ať vás nepletu, sama to nemám ráda. Jinak chci upozornit, že všechny tyto návody, které jsou na webovce krampolinka.cz a je to úplně jedno, jestli to je psaný návod nebo je to video, jsou to návody, které jsou pro osobní použití. Jsou to moje návody, to, co si tady vymýšlím, ať podělím se s vámi a nevadí mi, pokud podaríte kamarádku, podarujete kamarádku, rodinu a podobně, ale nemám ráda, když to nějakým způsobem někdo zneužije pro komerční účely, přijde mi to strašně nefér, protože já přece jenom tím strávím nějaký čas a
pak to někdo přijde a vyloženě to jakoby, když to teda neobšlehne podle obrázku, tak člověk umí háčkovat podle obrázku, tak si vezme návod a prostě to háčkuje podle návodu a pak se tváří, že se to vůbec nestalo, tak to vůbec nemám ráda. Takže chci jenom upozornit, že tohle je pro osobní použití pouze. Pokud by někdo chtěl vyrábět nějaký komerční záležitosti tímto stylem, jakoby tenhle ten typ čepice, tak je potřeba mě kontaktovat, aby jsme se nějakým způsobem domluvili. Na to platí autorský zákon, ale jako upřímně, já mám háčkování jako koníčka, jako radost a poslední, kterou je, tak abych s někoho naháněla přes autorský zákon, ale některé případy mě vždycky dohání úplně k slzám, že si říkám, že mi stejně asi nic jiného nezbyde. 2, 4, 5, takže 5. Rozšíříme každý pátý. A až se dostaneme na krásných 52 obřadů, tak nám bude báječně a pojede to skoro samo. Jinak my budeme tuto čepku dozdobovat kytičkou a půlkytičkou. Je to z toho důvodu, že brzo bude jaro. Je to takové tematické. Ale měla jsem samozřejmě, jakoby, mám tam vyfocený i set, který je zakončený poutkem, který je spíš takový, jakoby, řekněme, buď pro chlapa, nebo pro kluky, nebo prostě, když to někdo moc takový jakoby unisexové, spíš sportovní, tak jde použít, tak je to fajn. To trochu ozvláštněné. No jako co člověk na ty homelessky, tam nic jinakšího nevymyslí, nějakou aplikaci, kytku nebo knoflíky, případně nášivku, no s tím jako opravdu nejde úplně dělat hory doly. Teď jsme vlastně tam, kde jsme začali. To je to první Včko. Já si to pádnu, ať nemám zase Včko ve Včku. Počítáme si to, ať víme, plus minus autobus. No tak 47, takže 48, takže to stejně musíme zdvojit, aby jsme měli stejně, takže 48 končíme zdvojeným ve zdvojeným. Následující řada bude zase jenom polodlouhé sloupky do mezer, takže se potkáme na konci řady a máme jich už 48, což je super, už jsme blízko. Takže na konci řady jsme říkali, že máme 48, zatím vidíte, že to ještě to trošičku není úplně vončo, aby nám to vzorovalo tak, jak je potřeba, ale už jsou tady malinkaté náznaky, se lehce podíváte, tak to tam trošičku už uvidíte. Máme 48, chceme se dostat na nějakých 52 cca, to znamená, že v tomhle okamžiku budeme rozšiřovat každý desátý. Každý desátý, začneme tady od souseda vedle, to nemáme zase v jednom, takže to rozšíříme o 2. A rozšíříme na 52 polodlouhých sloupků, to znamená na konci této řady budete mít 52 polodlouhých sloupků a pak už budete háčkovat úplně sami. Podle požadované délky já budu mít dohromady 27 řad. A to znamená, že pak se uvidíme kolem té 27. řady. Takže zatím budeme spolu ještě rozšiřovat. A pak už pojedeme každá sama. A pak uvidíme, na co jsme čemu jsme se dobrali. Jinak za sebe musím říct, že jsem byla velice ráda, že VlnaHeb odcertifikovala ty dané příze, respektive ten velký výčet, co všechno je certifikováno, buď najdete přímo na jejich stránkách, výhledově to samozřejmě bude asi i na etiketách. A teď momentálně to najdete na www.mojegalanterka.cz, tam najdete vždycky u těch přízí, které mají atest, český atest, tak najdete hlavu miminka té příze. A jinak je tam i certifikát. Já na svých stránkách i facebookových mám jakoby uložený v obrázkách ten certifikát. Takže kdo dělá třeba zakázkovou výrobu, tak může zákazníky ubezpečit, že příze jsou testované podle českého zákona a splňují veškeré požadavky hygienických norem a podobně. Tak, desátá zdvojím. Já jsem teďka už zdvojovala tím pádem po třetí. Takže zdvojím ještě jednou a
Vím, že mám splněno pro tuto řadu. Tuhle čepičku budu ukončovat bílou, budu mít bílý olem a bílé kytičky. Jestli uděláte jednobarevnou, tříbarevnou, osmibarevnou, naprosto záleží na vás. Ona je tak strašně jednoduchá, tak strašně jakoby možná díky té jednoduchosti slušivá, že si ji určitě oblíbíte a nějakým způsobem obháčkujete opět celou rodinu, jako u nás. Taky to tak budeme letos mít. Tak, takže já už mám čtyřikrát přidáno, že od tohohle místa už si háčku své rege až do konce. Takže jsme skoro na konci řady, teda aspoň já, téměř. Já věřím, že jste mě předběhli, protože já se s tím dneska nějak cecám. Ale to nevadí. Teďka si to vyloženě užívám. Tak. Takže mi se to lehce jakoby stáčí, což je v pořádku, protože postupně přidáváme. Jsem téměř na konci řady. Máme 52 polodlouhých sloupků a od teďka háčkujeme každá sama. Potkáme se, až budeme mít 27 řad. Takže pěkně háčkujte, uvidíme se za 27 řad. Takže jsem zpátky. Čepička tímhle stylem 27 řad. Celkově cca nějakých necelých 25 cm na hloubku. Budeme dělat teďka 6 řad krátkých sloupků. Takže pokud byste samozřejmě chtěli delší než, já nevím, těch cca 28-29 cm, tak samozřejmě ještě háčkujte nějaký třeba 2-3 řady dál do mezer a potom teprve pokračujte. My budeme teďka háčkovat krátké sloupky. Vidíte, že mám stále háček číslo 9. Tato řada, která bude následovat, budou krátké sloupky, ale háčkem číslo 9. A až poté změníme potom háček na číslo 8. Řad budeme dělat celkem 6. Plus 7 bude potom olem, jinou kontrastní barvou. Takže krátký sloupek, klasika, ten budeme háčkovat do mezer, to ještě jde, protože máme pod sebou polodlouhý sloupek, potom krátký sloupky dál už se potom háčkou klasicky do oček. Takže krátký sloupek normálně pichnu do mezery, protáhnu přízy, mám 2. Vidíte, že to je rozdíl proti tomu klasickému polodlouhému sloupku, tam máme 3 nitky a uděláme krátký sloupek. Takže zase pichnem do mezer, projedu na háček, mám 2, kontrola. Udělám krátký sloupek, zase pichnu do mezery, vyjede mi háček ven a protáhnu oba dva, mám krátký sloupek. Takže tímto stylem budeme dělat krátké sloupky. Dokola celé čepičky. Ona se nám tím pádem jakoby trochu zmenší, ale furt bude pružit. A díky tomu, že vystřídáme ty 3 druhy háčků, to znamená, teď máme 9, pak přejdeme na 8 a pak budeme končit žlutou bílou řadu, budeme dělat 7,5, tak tím pádem se nám pěkně ta čepička zpevní. No, je to jeden způsob ukončení čepky, aby se vám úplně neroztáhla. Samozřejmě, pokud byste chtěli mít jistotu, že jako jo, to bude fest držet, tak můžete udělat třeba i jiný lém, klasické přední, zadní reliefní sloupky, nebo třeba provlít gumičku, abyste měli jistotu, že potom jakoby třeba ještě budou mít děti nebo tak, tak aby se to úplně nevytáhlo. Přece jenom je to akryl a i takový akryl povolí, takže je potřeba s tím jakoby ve finále počítat. Tak, takže háčkujte krátké sloupky, uvidíme se na konci řady. Takže konec řady, výměna háčku. Jedeme osmičkou a osmičkou budeme háčkovat další, jak jsem to říkala, dalších 5 řad. Takže krátkými sloupky háčkujeme 5 řad. Vidíte, že teď už jedu do oček, protože on do mezer jako není kam, takže
Tohle jsou klasické krátké sloupky, které se háčkují do dvou oček, respektive do ty očka, ty dvě šňůrky, které tam zbydou, takže do oček. Teď se potkáme na konci té páté řady. Jsme na konci šesté řady, máme šest řad krátkých sloupů fialovou přízí, osmičkou háčkem a teď budeme připojovat bílou přízi na olem. Připojení máme krátký sloupek, připojení půjde přes pevné oko. Přes pevné oko znamená, že si najedeme to pevné očko, pichneme do něho háček, protáhneme na přízi, jako kdyby na krátký sloupek. Vezmeme si tu kontrastní přízi, v tomto případě bílou, necháme si dostatečně volný konec a protáhneme přes ty dvě očka tu bílou přízi. Povedlo se nám to, že vlastně nebudeme mít tady zub, protože v okamžiku, kdybyste udělali, jakoby dokončili ten krátký sloupek a jenom napojili tu bílou, tak by teďka na háčku nebyla bílá, ale fialová. Klidně si to můžete vyzkoušet. V tomhle tom okamžiku nedoporučuji zaháčkovávat ten volný konec. Je to z toho důvodu, že jakoby jedno očko to snese, jo? Ale je to z toho důvodu, že potom, pokud byste to zaháčkovali, tak se vám ten lem stane strašně pevným a tím pádem nepružným a úplně by to jakoby postradalo význam. Nicméně, osmičku háček dávám bokem, beru si háček 7,5. Ono ne, že by to byl nějaký velikánský rozdíl, ale prostě je to lepší. Ty volné konce dávám pryč, abych si je nezaháčkovala. Bílý konec si nechávám dostatečně volný, protože se mi bude ještě potom hodit. A pojedeme poslední řadu krátké sloupky bílou přízí. Tak já teda bambusové háčky úplně nemusím, ale momentálně nemám žádný jiný. A čepičku objedeme krátkýma sloupkama, sedmičkou háčkem. Pokud by chtěl někdo jakoby zajímavější okraj, než je tady tenhle ten, tak můžete napojit přízi, otočit čepičku a jít do protisměru. Sami schválně vyzkoušejte, jaký vám to udělá takový jakoby zajímavý, nebo zase jinačí trošičku prostě olem než klasiku. Nebo ten krátký sloupek se z druhé strany prostě tváří tímhle takovým ozdobnějším způsobem. Takže pokud by někdo chtěl, tak stačí jet jakoby do protisměru při tom háčkování a budete mít prostě jinačí zase krapet jinačí prostě okraj. Někdo si toho třeba všimne, budete mít třeba jinačí nebo tak. Tak, takže potkáme se na konci řady, jedeme krátké sloupky kontrastní přízí. Takže jsme na konci řady. Tohle bylo to první očičko, kam pichneme a už neuděláme krátký sloupek, ale jenom protáhneme a uděláme pevné oko. Pak si ty příze pozutahujeme. Tady tenhle ten bílý volný konec si necháme ještě delší než ten druhý konec. A to z toho důvodu, že ho budeme využívat jako pro samozřejmě zapošití, ale pro vyšití stonku ke kytce. Za předpokladu, že budete chtít dělat tu kytičkovou homelesku, jakou mám na obrázku. Tak, takže čepula hotová, si uděláme konečné měření, jenom abyste měli představu, jak ta čepka vypadá, si ho takhle pěkně narovnám. Vylovím metr. Takže u mě konečný počet je těch 29,5 cm, necelých 30 na šířku. Díky tomu lemu se to tváří nějakých, řekněme, 23-24 cm, ale věřte tomu, že se to natáhne a zkoušela jsem a dala jsem ji pohodlně na hlavu. Takže dotáhnu ji až tímhle stylem. Je to opravdu pružné díky tady tomu lemu. Takže to máte od, já nevím, těch 54 do těch 56, víc bych to ale asi neviděla, maximálně 56 cm. A co dělávám teda s těma volnýma koncema? Když se na to podíváme, tady si to pozutahujeme, tak aby se nám to tady pěkně pozutahovalo, aby to vypadalo. Já vám to tady celý posunulo. Tak, tady tenhle ten volný konec celkově, když dělám tu kytičkovou čepku a mám tady tenhleto ukončení, díky tomu, že jsme háčkovali dokola, nemáme žádný jiný šef, tak já tady tohleto ukončení zamaskuju půl kytičkou. To znamená, že ten šef v podstatě jakoby zakryju tou kytkou, tím pádem není vůbec vidět, kde ta čepka končí. Tady tenhle ten volný konec provlečete jehlou a tak já nevím, tak 3-4 očka a vyšijete stoneček. Klasickým předním zadním stehem, jak jste zvyklí, uděláte předním stehem uděláte stonek ke kytce, ta kytka potom byla tady nějakým způsobem aplikovaná, to znamená jakoby nad tím krátkým sloupkem a půl kytička je potom tady. A teď se podíváme, jak se háčkuje ta kytička. Není to žádná věda, je to opravdu pro začátečníky ta nejjednodušší kytka vůbec, která si myslím, že existuje
tak je tady tenhle ten typ. Ono možná zrádná bude ta polkytička, ale v tom je takový fígl, taky nic těžkého. Takže na kytičku si beru háček číslo 5. Jo, pětkou. A začínám stejně přes jakoby magický kroužek, to znamená malíček, palec, malíček zpátky. Nabírám u palce, jdu k ukazovákovi a zpátky. To už jsme si ukazovali hnedka na začátku ve videu, jinak k tomu je samostatný video, samostatný tutoriál. A začínám a udělám 10 polodlouhých sloupků. První je náhrada, to znamená jen řetízkové oko. A teď do toho očka, vidíte, že držím tak, aby se mi to nerozjelo, držím si jakoby ten suk, který mi tam vznikl. Uděláme 10 polodlouhých sloupků. Každý si počítá sám, ať vás nematu, mám 3. Tak, máme 10. Stáhneme, uděláme kouzlo magického kroužku, takže do úplného vítězství. A nabereme tady tyhle ten první volné řetízkové očko a uděláme pevné oko. Normálně ukončíme těch 10 polodlouhých sloupků pevným okem. Pokud byste chtěli ten střed menší, tak můžete udělat samozřejmě 10 krátkých sloupků, ale já tím, že tam pak budu dávat ještě knoflík, tak aby bylo vůbec vidět, že to nějaká kytka je. A teďka začínáme okvětní lístky. Už v tomhle momentě máme jich 10. Budeme mít do každého druhého, budeme dělat okvětní lístek, tím pádem nám vznikne pětiokvětníková kytička. Takže první je krátký sloupek, to znamená náhrada, hned do stejného místa pichám polodlouhý sloupek, hned do stejného místa udělám 2 dlouhé sloupky, dlouhý sloupek znamená, že protáhnu první 2, nahodím, dotáhnu do konce. Nahodím, pichnu, protáhnu, mám 3, to jsme zvyklí. Nahodím, ale vezmu jenom první 2, nahodím a dodělám zbytek, takže dlouhý sloupek. Máme tam 2, teďka bude následovat polodlouhý sloupek. Vidíte tu změnu, protáhla jsem všechny 3 najednou. A do stejného místa, furvalíme do stejného místa, děláme krátký sloupek a máme první okvětní lístek. Ukončíme to tak, že do toho vedlejšího uděláme pevné oko a do toho sousedního začínáme zase okvětní lístkem. Začínali jsme krátkým sloupkem, takže pichnu, udělám krátký sloupek a už do stejného místa dělám 1 polodlouhý sloupek, 3 nahodím, protahnu, 2 dlouhé, to znamená pichnu, protahnu jenom ty první 2, nahodím druhý 2, zase nahodím, tady odroluju, nahodím na dlouhý sloupek, pichám do stejného místa, mám 3 na háčku, nahodím, 2 se zbavím, mám 2, nahodím a mám to všechno pryč. To byly 2 dlouhé sloupky, teď je polodlouhý sloupek, všechny 3 protáhneme na jednou a krátký. A do sousedního očka uděláme pevné oko. A tímhle stylem my si vytvoříme kytičku. Takže háčkujte, háčkujte. Tak, takže já jsem na konci, mám poslední krátký sloupek, udělám do vedlejšího sousedního oka pevné oko. Pozvytáhnu si kousek tu přízi, tady tentokrát to nemusí být žádný dlouhý konec, pokud teda nechcete zapošívat, já tady v tomhle případě sukuju, protože stejně tu aplikaci budu přišívat tak, jak leží běží, takže tam není důvod to tam nějakým způsobem moc jakoby hrotit. Tady máme ten volný konec, přitáhneme, utáhneme a uděláme klasický suk. Tady v tom případě jako není vůbec o čem. Akorát se díváme, aby jsme ten suk udělali co nejblíže tomu středu, jo, aby nám tady nečouhaly zbytečně ty nitky. Takže se snažíme to prostě utahnout, ale jakoby mimo ten okraj té kytičky. Tak, takže si to tady pěkně přichytneme, uděláme suk. Ideálně ho pojistíme ještě jednou. Jedním sukem, ať máme jistotu. Tak, a máme první volnou a první kytičkovou aplikaci, kterou pak umustíme na tu čepičku. Tady přijde ten knoflíček, malý, velký, záleží na vás. A jdeme na polkytku. Polkytka žádná věda. V podstatě ji už umíme, akorát ji zasekneme v nějakém určitém momentu, takže zase nahodíme, děláme magický kroužek. To už máme nadřený, takže tady u toho se nebudeme zdržovat. A začneme úplně stejně na tu polkytičku. To znamená, uděláme 10 polodlouhých sloupků do magického kroužku, který spojíme, těch 10 spojíme spojíme pevným okem, aby nám vznikl jakoby ten střed té kytky, to je furt stejný.
Vůbec nepočítám, takže jsem zvědavá, kolik jsem tam toho vytvořila. Tak, jsem na 10 teďka. Takže pevné očko. Vtáhnout. A budeme vytvářet okletní lístky. A vytvoříme jenom tři. Takže stejným způsobem, jak jsme dělali předtím, to znamená krátký sloupek, polodlouhý sloupek, dva dlouhé. Ukončené pevným okem do souseda. Další okvětní lístek je nemlých to stejný, takže krátký sloupek, polodlouhý sloupek. Čím pevným okem. A poslední lístek. Krátký, polodlouhý. Jeden, druhý, polodlouhý, krátký. A uděláme pevné oko. Tak, a když to stáhneme ten střed, takhle si to pěkně rozprostřem. Tak nám vznikla půlkytička takovým obloučkem. A tou půlkytičkou jsme si říkali, že tady zamaskujeme tenhle přechod. Takže si to i pěkně nachystáme. Ustřihneme volný konec na půlkytce. Suknem to samozřejmě. Jsme měli jistotu, že se to nerozpadne. Zase se snažíme jakoby mimo ten okraj, ať nám to potom nečouhá, nebo nám nevlíza zbytek těch nitek. Takže ideálně co nejblíže k tomu středu to suknout. Tak, pojistíme ještě jedním sukem. Kdo samozřejmě nechce, tak může si vzít jehlu nit a zapošit, jako to vůbec není nic proti ničemu. A jenom, že v tomhle momentě je to rychlejší a nepotřebujeme, protože ta kytka bude připlatá k té čepičce, takže to nebude úplně vidět, takže tam ty suky jakoby nevadí. Tak. A v podstatě tady na tohle místo, kde máme ten přechod a ten šef, nebo kde budeme mít ten šef, tak vlastně přijde tady ta polkytička, která bude mít doprostřed knoflík. A řekněme tady v těchhle z těch místech někde bude druhá kytka, které vytvoříte tím volným koncem od té čepky stonek, vyšijete tím předním stehem, dodáte případně cedulku a máte vymalováno. Pokud by někdo nechtěl kytičky, může si naháčkovat poutko, to by tím pádem neukončoval tady tuhletu přízivolnou, ale pokračoval by poutkem, pokud by chtěl ve stejné barvě, samozřejmě pokud by chtěl v jiné, tak musí to ukončit. Dělala jsem na šíři, já si myslím, že to bylo 5 řetiskových oček, jakoby teda 5 krátkých sloupků, takže jakoby na 5 oček jsem udělala ten, do výše tady, řekněme toho lemu, jsem dělala ten, teďka nemůžu si vzpomínat, jak to jmenuje, ten pásek, nebo ten falešní poutko, nebo jak to nazvat, které jsem nahoře přišila, dala jsem na to 2 knoflíky. Ale záleží samozřejmě na vaší fantazii, jestli tady něco dotvoříte, kytek 5, 10, 8, nebo prostě to necháte holé a necháte čistě jenom štíteček. Já myslím, že ta čepička je sama o sobě velice slušivá a velice šikovná, že si myslím, že možná žádného zdobení ani nepotřebujete. Trochu jde vidět ten vzorek, když s tím takhle jakoby pohnu. No to ani není vzorek, ono jsou to polodlouhé sloupky do mezer, ale vidíte, jak to zavzorovalo. A to jenom díky tomu, že máme akrylovou přízi a že máme tak jakoby větší háček, než je prostě doporučený. Dělalo to takovouhle krásnou strukturu. Takže to je veškeré kouzlo tady téhleté čepičky. Doufám, že se vám podaří na první dobrou, že ji určitě utaháte, ať už teďka na jaro, pokud byste nestihli, tak určitě příští podzimek. Tulip má krásné barvy, takže věřím tomu, že si vyberete opravdu i moderní, od starorůžové, starofialové a nevím až co po všechno, až po neonky. Takže určitě si myslím, že stojí za vyzkoušení a mít takovýhle vkusný za relativně rozumný peníz čepkový doplněk je skoro nezbytností. Mějte se báječně. A díky moc za pozornost. Pa, pa.